Takže zdravím vás a vítám vás všechny pokračováním Simu 17. dílu. Are you there? My friends here just had a run-in with some army camp grunts. I got away in the confusion. I'm en route to the tower. Meet me there. Takže ještě jednou, myslím, 17. část našeho let's playe na Fear 3. Teď jsem to strašně dlouho nehrál. Popravdě jsem neměl vůbec... Hele, co pak to bylo? Popravdě jsem neměl moc chuť. Ale... A teď nevím, kud mám jít. Jo, tady to je dobrý. Granáty, já se podívám, co mám ze zbraně. Já si popravdě to vůbec nepamatuju, jak se to hraje zase. Takže zase budu trošku tápat. Hej, to je Alma! Buff! Oh shit. Ne, to by bylo moc čekatelný. No, ale popravdě docela dobrý začátek. Protože... No něco tam nahoře... Tak nevím, jestli je to práce Almy, tady ty díry v zemi. Chtěl bych se omluvit, že jsem tu hru v posledním vstupu hodně kritizoval a... Dalo by se říct, že ne všechno bylo... právem. Takže za to se omlouvám. Pokusím se tam dneska hledat ty světlejší stránky. Pokud vůbec nějaké budou. A buffiky buff! A už prostě nebudu na tu hru takový přísný. Prostě smířil jsem se s tím. No comment. Hej! Pánové! Myslíš, že to vyšplhají? Snad ne. No, takže... Co, ti jdou po mně? To jsem přece... Vyšplhají! To jsou hovátka. Fuck, jak se dělal melee damage? Utíkám, protože už si nepamatuju, jak se to ovládalo. Oh fuck. Hej, fakt si musím pamatuju, jak se to ovládalo, takže asi budu fakt tápat. Nechte mě. Tady tyhle jsou... Zajímalo, co zamýšlel ten borec bez těch dvou rukou. Nice. A do prdele. Špatný! Yes. Ale... Já na tom nejsem vůbec dobře s municí. Ale jakože totální fail. Pojď. Spadni. Jak to? Tak kde jsem to měl dělat od začátku? Už je pozdě. No spadni. Hej, nechápu prostě. A dost. Ne! Jste se posrali v kině? Říkám, že mám problém s municí. Ne. Hej, ale fuck, já nemám ani... No, vidíš, že to jde. Jsem ho přece ani netrefil. Počkej. Takže jdeme s brokovnicí, kterou máme napůl plnou. Což je fakt pěkný. Počkej, abychom něco nezapomněli. No já už si teda popravdě nepamatuju příběh. Myslím si, že vlastně... Teď jdeme zachránit Jin, kterou jsme ztratili. A výborně. Tak počkej, mám si vzít zase ten sapík. No já si nechám tenhle, ale budu šetřit, fakt.
pokusím se... Hele, výborně. Jo, šetřit s tímhle sapíkem. Tak, klasika, za náma se to zavře. Ne, asi. Tak, jdeme. Hej! To bylo hnusný! Schov se, prosím, děkuji. Ale dobrý, můžu se sem schovat. Takže slyšeli jste sami, to nepotřebuje další komentář. Jep. Výborně. Jako... Když se s tím fakt člověk smíří, že hraje střílečku, tak to není úplně špatný. Byl blbej nápad, kámo. Ty vole. Tak máme tady problém s odstřelovačí. Hezky. Jak? Dobrý. Moc si to teda nějak extrémně nedávám. V podstatě failuju. Ale to nevadí. No určitě si changenu asi toto. Kde to bylo? Já vím, že to můžu vzít, ale chci to vidět, kde to je. Já to nevidím. Aha. Tak nic, tak fail. No jestli ti borci nesou ten... No tak já si vezmu teda fakt tenhle. Protože jestli oni to nesou, tak... Proč ne? Aha. Tak nenesou, jasně. Fakt budu muset brát to prostě... A nebo že bych to vzal. Ok, já půjdu s tím silnějším. Ale jo. Je. Ne, chci granát. Nevidím. Dobrý. No tak jo, no, tak já si to teda vezmu. Cajk, 96 nábojů. No, tak už jsme to trošku při nábojích. Kudy teď? Počkej, tady ještě něco. Ostřelovačka. Já ti nevím. Fakt mám docela dilema se zbraněma. Oni mají všichni tady tu sniperku. Ne, jdeme takhle. I když... Uvidíme. Já jsem to věděl. Oh. Oh. Oh, já jsem věděl, že si mám vzít tu sniperku. No, ne asi. Tušu. Oh fuck! OMFG? Ne! Nice! To bylo hezké. Jážiš, nechte mě! Počkej, počkej. Changeuju. Můžem. Wow! Kurva, to mě nedělej.
A ty vole, další vlna! No to je vrchol. Nevím, co se vám tam hodilo. Ale snad vám to ublíží. A prvně vystřílím pěkně tohle. Jo, to je šokový granát. Jako ty přestřelky jsou docela náročné, což je relativní plus ty hry. Že to není úplně primitivně lehký. Oh fuck, to je špatný. Ha! Ze schodů. No, už. Prosím, už to otevři ty dveře. Počkáte, ale já si vezmu jinou munici. Teda. Není to všecko. A to je špatný. Nice. Prostě takový slide ze schodů, vole, úplně v cajku. Násere, takzvaně pod sem, kam jdeš, Bangladeš. Odkáď si ti zombíci... Jo, ale vsadím se, že na téhle straně taky to nebude úplně přátelské, že ano? No počkej, já tam ještě nejdu. Protože jsem úplně v prdeli s municí. Počkej, to... Tak to vem. No. Ty vole, co to je? Zas nějaký... Nějaká těžká ta technika. A nevím, ta sniperka... Ona je fakt silná jak kráva, ale... Že by mě to dělalo nějak dobře to používat, to teda ne. Bez dvojsmyslu. No, můžeme asi jít. No, sem spadnu a zas skript. Aha, tak fail. Nic. Tak jedem, otvíraj.